Zdravím čtenáře portálu TZB Info, Estav TV a také příznivce a podporovatele nadace Přátelení Renato, která má obří zásluhu na tom, že v Zambii staví střední školu. My jsme toho hrdým mediálním partnerem. Dorazili jsme s naší kamerou na půdu stavební fakulty ČVUT, kde za chvíli začne slavnostní vernisáž výstavy, která celý průběh výstavby monitoruje. Škola v zambijském Kašitu je navržena pro pětileté studium a její kapacita bude 250 studentů. Výuku zajistí 14 místních učitelů a 8 dobrovolníků z Evropy. Součástí školy budou ubytovací kapacity pro studenty i učitele. Toto je však píseň časů, které teprve nastanou. Škola je právě ve výstavbě a nás zajímá, v jaké fázi se momentálně nachází. Dobrý den, drazí domácí, dobrý den. Schází se zde dnes velmi mnoho lidí, kteří se podíleli na projektu z dálky anebo přímo na dotyk. Na světě je velmi mnoho lidí s dobrým srdcem, kteří vymýšlejí nejrůznější cesty, nejrůznější způsoby, jak někoho podpořit, jak mu pomoci. Někdy vycházejí jenom z pocitu, někdy z něčeho, já bych řekla, že důležitějšího, a to ze znalosti. A proto si velice vážím toho, co tady vzniklo, celého díla, společného díla stavařů na podpoře organizace Přátelení Renato, protože to celé vzniklo na skutečné znalosti podmínek. Na skutečně se proměňujících podmínkách, požadavcích, možnostech, a tak je ta pomoc skutečně zacílená, není náhodná a vzniká vlastně na podkladě toho, co místní lidé v zambijském Kašitu doopravdy potřebují. A celý ten projekt šel ještě daleko dál, protože vznikl na základě znalostí, ale posléze reagoval na proměňující se podmínky a tudíž nové znalosti. A to bych si dovolila prohlásit za daleko vyšší stupeň úspěšného projektu. Za malou chvíli se za mnou otevře výstava, která vás provede tím, jak může v dost nehostinných a těžkých podmínkách vznikat místo, které bude pomáhat edukovat celou oblast. Takže moc tady vítám všechny lidi, kteří nám s tím projektem pomohli. A jak tady i uvidíte, ten projekt je poměrně velký. Je to 33 budov, které vlastně odpovídají potřebám jednak legislativním a jednak i místním. Ta škola není jenom střední školou, ale je tam právě ubytování i pro studenty, i pro učitele. Takže proto ten projekt jako takový je poměrně velký. A my jsme se rozhodli, že aby to bylo smysluplné, tak ho potřebujeme rozfázovat. A ta první fáze vycházela z toho, že jsme tam potřebovali udělat první budovu, na kterou bychom se to všechno zkusili, aby jsme viděli, jestli ta technologie těch cihel vlastně teďka dobře funguje. Jak vlastně ty místní lidé, pro který jsme to dělali, tak jak vlastně na ní budou reagovat. A díky tomu jsme teďka získali ty první zkušenosti a jak tady můžete vidět, funguje to dobře. Máme zase další zkušenosti, které teďka můžeme vložit do našeho úsilí do budoucna. A co se týká té realizační fáze, který jsme měli teďka vlastně tohle minulé léto, tak jsem moc rád, že jsem tam měl všechny ty lidi, kteří tam byli. Dohromady to bylo vlastně 20 dobrovolníků tady z Čech. Dalších 10 vlastně místních pracantů, který se rádi vlastně naučili tuhle tu technologii těch nepálených cihel, kterou jsme se snažili vlastně, aby vycházela co nejvíce z místních potřeb a i z místní tradice. To znamená, stavět domy z nepálených cihel tam je poměrně vlastně pro ně jednoduché, protože oni to znají. My jsme vlastně vzali tu místní koncepci a trochu jsme ji vylepšili. Jednak je tam velký problém s termity, který vlastně napadají tyhle ty konstrukce, a hlavní problém je odlesňování. My jsme vlastně tenhle ten koncept, který tady máme, tak jsme vzali z té tradiční technologie a díky té příměsi 5% cementu dokážeme vlastně teďka mít vhodný stavební systém, který je pro jakoukoliv infrastrukturní i pobytovou budovu.
A jestli je stavění v Zambii nebo v Africe něco, tak je to prostě improvizace v tom dobrém slova smyslu. Pokud máte dobrý plán, dokážete na něj navazovat, i když ty věci nejdou podle toho, jak byste si představovali. A až si tu výstavu budete procházet, zvážte, zastavte u toho harmonogramu, který dokonale jako vystihuje ty problémy a hlavně ty věci, které byly třeba zpoždění a tak dál, tak možná budete mít větší představu, co to obnáší. Každopádně děkujeme moc všem, že jste přišli sem a jsem moc rád, že tady takhle můžeme být a oslavit vlastně tu výstavbu té první budovy, která se povedla teďka zrealizovat. Děkuju. Pane prorektore, rád bych se vás zeptal, jak jste spokojen s průběhem projektu, ve kterém hraje vaše škola a zejména její lidé tak důležitou roli? No, já jsem s průběhem projektu spokojený, protože vždy, když se podaří něco takového dokončit v termínu projektu, v tak složitých podmínkách, tak je to velký kus práce. Kromě toho, ten projekt ukazuje, že umíme nejen techniku, ale že ji umíme i nasadit tam, kde je hodně potřeba. A to si myslím, že je velká deviza našich studentů a pracovníků. Plánujete podporu podobných dalších projektů, pokud s nimi některý váš student či pracovník školy přijde? Tak jak znám pana rektora, je tomu nakloněn a v rámci možností uděláme, co se dá a já myslím, že když se chce, tak to půjde. Pane Tillingere, vy jste se účastnil stavby dílny jako druhý stavby vedoucí na tomto projektu, ale za sebou už máte mnohé. Před 11 lety jste postavil školu v Himaláji. Taky to asi nebylo jednoduché. Dá se tento projekt s himalajským srovnat? Určitě ano. Tu himalajskou školu jsme dostavili už v roce 2008, takže je to ještě trošku díl. Každopádně ten kontakt s lidmi, co neumí číst a psát, aby jim nějakým malým zlepšením jejich původních konstrukcí pomůžete vlastně postavit stavbu, kde se můžou vzdělávat, kde se můžou naučit číst, psát, počítat, řemesla. A oba projekty vlastně probíhají v oblasti, kde ta vzdělanost je třeba na 3-5%, jo? Samotná gramotnost. Takže jsou to silně zemědělské oblasti, takže těch spojujících prvků je tam spousta. Kashitu School, Brick by Brick. Pink Floyd rozebírají zeď cihlu po cihle. Vy cihlu po cihle stavíte. Oboje se děje z pochopitelných důvodů. Jaké jste fázi a jak se vám daří? Tak vlastně naše iniciativa postavit střední školu vlastně v Kashitu, což je venkovská oblast Zambie, tak jsme teďka vlastně dokončili první budovu. Ta tvoří takový zázemí celé té stavby střední školy. Takže vlastně náš cíl teďka je rozvinout tu komunitu, která tam je, naučit jí vlastně právě tu naší technologii, což jsou nepálený cihly stabilizovaný cementem. Tahle technologie byla vlastně vyvinutá přímo pro ně, protože tam se vlastně setkávají s tím, že ty cihly jsou narušovány hodně právě působením termitu a taky působením vlastně vlhkosti a celkově toho klimatu. Takže my jsme tuhle stavební technologii vyvíjeli přímo s místními, vycházíme vlastně z toho, že oni tam normálně používají vlastně takový jednoduchý stroje na výrobu cihel pomocí lisování. Jsme tuhle technologii vzali a trochu jsme ji inovovali tak, aby vlastně ty cihly teďka jsou zámkový, to znamená vlastně zaklapávají do sebe a vlastně jsou jenom stabilizovaný 5% cementu, který jim dávají tu pevnost a odolnost. Takže ten cement to je jediná složka, která se musí reálně nakupovat. Přesně tak. To znamená, jsou tam 4 příměsi, které tam potřebují mít. Je tam hlína, která potřebuje jít jílovitá, je tam písek, je tam voda a právě cement je jediný, který se musí nakoupit. A ta těžba té hlíny, jílu, písku, to můžete kdekoliv začít čerpat, nikomu to nevadí. My vlastně k dispozici pro tu stavu střední školy máme pozemek, který má 14 hektarů. To znamená, my jsme se ho prošli a vlastně ta jílovitá hlína, nebo ta hlína jako taková, tak potřebuje mít jenom dostatek těch jílovitých složek. Takže my jsme si vytipovali nějaká místa, kde jsme si mysleli, že ta jílovitá hlína bude k dispozici a právě z těchto těch míst teďka čerpáme. Takže vlastně všechno je to lokální a my plánujeme i to, že vlastně kde vyhloubíme třeba tu jímku pro natěžení té jílovité hlíny, tak ji potom postupně budeme využívat třeba pro nové budovy anebo pro jiné účely.
Chtěl jsem se zeptat, základovou desku, ta je samozřejmě již hotová u té první stavby, jaký je rozdíl vyrábět základovou desku, stavět ji tam, stavět ji u nás? Je to velký rozdíl, my vlastně v Zambii nemáme k dispozici ani vlastně pumpu, ani vlastně předpřipravený beton, který by k nám vlastně přijel, takže celý jsme to dělali 400 litrovýma míchačkama, které jsme měli k dispozici dvě. To znamená, vlastně ta základová deska, která měla rozměry 10 na 20 metrů, tak jsme ji museli lít po fázích a vlastně celá byla zhotovená za 4 dny. To znamená, každý den se udělal kus s tím, že vlastně jsme tam i řešili dilatační a pracovní spáry. Kolik místních lidí aktuálně na stavbě pracuje? Tak my jsme tu první stavební část dokončili vlastně na konci září minulého roku a nová vlastně bude pokračovat teďka v červnu. A v rámci té minulé stavební fáze tak jsme spolupracovali s 10 místními pracovníky, kteří jsme zároveň školili na tu technologii těch nepálných cihel. A zároveň jsme tam měli stavební firmu, kde bylo okolo 6 až 10 pracovníků na základě toho, co jsme zrovna dělali. Takže když byla právě základová deska, tak tam bylo nejvíc lidí, kde jsme mohli mít. Bylo tam okolo 20 právě že místních zambijských pracovníků. Po zkušenosti se zambijskými pracovníky, s podnebím, ze vším, museli jste nějakým způsobem revidovat předpokládané datum dokončení ať celého projektu i jednotlivých fází? V Zambii se může stát na naše podmínky i nevídané, takže vlastně my, co jsme řešili, bylo zpoždění vlastně těch našich strojů, které jsou vyrobené tady v Česku. My jsme je poslali lodním kontejnerem a měli jsme nějaké odhadnuté datum, kde by měli dorazit. Tohle datum jsme překročili o 2 měsíce a celý vlastně ten harmonogram byl 4měsíční, takže my jsme vlastně řešili hlavně to, že jsme nedokázali naplnit ten původní plán. Takže jak jsme dokázali vlastně to stlačit tak, aby jsme se vešli do toho původního termínu odevzdání nebo termínu vypracování toho projektu, bylo, že jsme změnili konstrukční systém. Ze stavby, která měla být kompletně vystavená jenom z těchto cihel, jsme udělali železobetonový skelet a vlastně tyhle ty cihly nebo ty zdi z těch cihel jsme potom udělali jako výplňové. Ale vlastně štítové stěny, které mají právě těch 10 metrů, tak stejně museli mít tu nosnou složku. Takže vlastně tam jsme se neodchýlili od projektu, ale největší vlastně změna toho projektu byla právě změna na ten těžký železobetonový skelet. Cihlovačky se tedy předpokládám osvědčily. Ano. Kolik cihel za jakou dobu už vyrobili? Vlastně když jsme to tady zkoušeli, protože samozřejmě předtím, než jsme je tam poslali, potřebovali jsme je tady prozkoušet, aby fungovaly dobře a tak dál. Takže český tým, dejme tomu 5 dobrovolníků, dokáže za hodinu udělat zhruba 40 cihel. Místní se dokázali zlepšovat a vlastně tohleto číslo, který je takový základní, tak jsme potom dokázali třeba za jeden den v těch nejlepších podmínkách dokázali na jedné cihlovačce třeba zlepšit na 400 až 500 cihel denně. To znamená, že v rámci nějakého toho jednoduchého stavebního procesu tak jsme to dokázali zlepšit, ale tam je klíčová právě ta synergie mezi lidmi, kteří připravují směs, lidmi, kteří tu směs potom dávají do cihlovačky a lidmi, kteří potom lisují ty cihly. Rozumím. K tomu se váže v podstatě hned další otázka, jak se s místními dorozumíváte. Nepředpokládám, že všichni hovoří anglicky. Je to přesně tak. My jsme tady na vesnici, kde asi zhruba polovina lidí umí anglicky, což je úřední jazyk, a další polovina se dokáže dorozumět jenom vlastně pomocí toho místního domorodého jazyku. Takže řešíme to vlastně tak, jak bychom to třeba řešili jinde. Já nebo vlastně náš tým se učí místnímu jazyku a místní se učí té angličtině a nějak se dokážeme vzájemně potom dorozumět. Takže když jste 4 měsíce v Zambii a stavíte tam budovu, tak potom v domorodém jazyce dokážete vysvětlit spoustu věcí i místní. Jestli se naučíte víc vy jejich jazykem nebo oni anglicky tím pádem? To si nedokážu takhle jako odhadnout a myslím si, že je to benefit pro obě strany, protože díky tomu, že vlastně třeba ovládáte ten místní jazyk, tak ty místní se cítí vlastně komfortněji s tím, že jim třeba předáváte ty znalosti. Mám otázku na závěr. Proč vlastně, a to je, nevím, jestli se ptám správného člověka vůbec, proč padla volba vlastně na Kašit v Zambii? Afrika je přece veliká. Je to tak.
Vlastně já jsem se k tomu projektu dostal tak, že jsem ho vypracoval, tuhle ten projekt střední školy jako svoji diplomku, a někdy prostě ten život vám do přihraje ty správné lidi, takže já právě, když jsem se zamýšlel nad tím, co bych zpracoval v rámci své diplomové práce, tak jsem právě potkal lidi z organizace Přátelení Renato, který s touhle konkrétní komunitou v Kašitu spolupracují už několik desítek let. A zrovna v té době hledali projektanta, který by jim právě tuhle tu školu naprojektoval. Takže můžeme tomu říkat šťastná náhoda, ale já jsem rád, že vlastně ta místní komunita, se kterou spolupracujeme, je natolik schopná, že sama od sebe vlastně teďka dokáže spravovat dvě základní a dvě mateřské školy, a na nich je opravdu vidět, že to střední vzdělání tam opravdu jako chybí. Že tam opravdu chybí v tom, že ty lidi, ty studenti, kteří absolvují tu základku, tak vlastně nemají kam pokračovat. A je to škoda, protože vlastně jediná jejich varianta, když nepokračují, tak zase se z nich stanou zemědělci jako jejich otcové a vlastně celý ty generace před nimi. A jsou tam lidi chytří, jsou tam lidi, kteří by mohli potom pokračovat, stát se z nich doktoři, právníci nebo výborní řemeslníci. A to je vlastně ta hlavní motivace za tím projektem, že vlastně chceme vlastně jim dát možnost, aby využili ten potenciál, který tam mají. Já vám velice děkuji. Taky děkuji. Vaše práce má minimálně pro mě i duchovní rozměr. Všem stavitelům, ať už z České republiky nebo ze Zambie, přejeme hodně sil, štěstí, ať škola roste, stavbě a vzdělanosti zdar.